Pro svoji šerpu odchází Veržine Gevorgyan. Řešíš jako žena velikost penisu? No, tak jako nějak, že bych vyložený úplně nějak, jako, jo, asi jo. Máš nějakou míru, kterou prostě když nemá, tak jako tam se nebeře? Já právě tím, jak myslím, že jsem měla zatím jenom ty dva. Jasně. Tak, ale jako rozhodně jako asi bych nebyla jako zrovna nějak extrémně, nevím, nedokážu si představit, že by mě dokázal jako uspokojit jako muž, který má hodně malý penis. Dobře.